Všeobecné gymnázium v Dobříši bylo založeno roku 1953. Svůj název Gymnázium Karla Čapka získalo v roce 1995. Dnes naši školu navštěvuje více než 300 studentů. Můžete si vybrat studium na 4 roky nebo 8 let. Každopádně čas strávený na Gymnáziu Karla Čapka pro vás bude znamenat spoustu nezapomenutelných zážitků. Provádíme chemické pokusy, občas i výbušné, a to v naší plně vybavené laboratoři. Některé obory jsou zvláště pro hloubavé studenty. Neučíme se jen teoreticky, ale mnohé si vyzkoušíme i na vlastní kůži. Vstupte do světa informací a naučte se s nimi pracovat. A nakonec pro vás maturita bude hračka. Zažijete spoustu zábavy. V létě jezdíme na vodu nebo na kola a v zimě do Alp na lyžování. To, že jsme se zapojili do mnoha evropských projektů, nám umožňuje účastnit se zahraničních výměn, exkurzí a besed. Cestujeme po celém světě. Navštivte s námi třeba Norsko, Francii, Nizozemsko a mnoho dalších zemí v rámci zahraničních výměn a zdokonalte tak i své jazykové schopnosti. Objevujte svět. Gymnázium Karla Čapka.